A jsme u konce. Zbývá mi poděkovat a rozloučit se s vámi a popřát vám mnoho úspěchů při tvorbě vlastních mobilních aplikací. Tento kurz byl jenom takovým technickým úvodem, jak na to. Pokud vás mobilní aplikace zaujaly a zaujaly vás hybridní aplikace, které se programují v Ioniku, podívejte se na moje další videokurzy. Děkuji a těším se na shledanou.